programu tajné jogínské techniky, ty vole, to bude nejvá. Tajemství dechu, dobré nálady, radosti a prosperity. Okamžité odstranění únavy, ty vole. Harmonizace těla a mysli, cirka 25 minut, to nevidíte. Koupel v horkém pivu s velkým, ne s velkým obsahem, s velkým obsahem pivovarských kvasnic a bylinných extraktů v měděné viktoriánské vaně, včetně audio programu. Na zharmonizování emocí z cirka 25 minut, ty vole. Tak to bych chtěl. Neomezené pití piva, konečně to začíná mít smysl. Intenzivní detoxikační zábava na lůžku cirka 30 minut. To už tam leží 3 hodinu 10. Povinná procházka může být tady Lázeňským parkem. Večer návštěva pivovaru, zhlédnutí filmu o historii pivovaru, neomezená konzumace sírových nebo domácích zabíjačkých speciálů, ubytování ve čtyřhvězdičkovém hotelu. A druhý den, zaměřeno na duši. Ty už tady vidím ty minuty, asi 28 minut. Ne, počkej. Snídaně na hotelu formou švédského stolu. Ještě nemají švédskou trojici. Procházka Lázeňský park, to jsou samý procházky. To je hod procházka. Procházka to aromaterapie v jedné bylinné páře, včetně audioprogramu. Tajné jogické techniky, to je sama tajná jogická technika. Co to bude, jako to by si mohl nějaký to mít. Tajství dechu, dobré nálady, radosti a prosperity, okamžité odstranění únavy, harmonizace těla a mysli, cirka 25 minut. Koupel v soli z mrtvého moře, intenzivní energetická očistka, cirka další 25 minut. Speciální intuitivní masáž s využitím lávových kamenů, techniky Lomilomi, indické olejové masáže, relaxační masáže, energetické masáže s energetizováním pomocí reiki, cirka 30 minut. To mi jednou dělal čiče a tekla ze mě krev vladný. Maska obliče z pivovarských kvasnic, to už vypadá, ne? Cirka 15 minut. Tak bych se spoznal. Focení a interpretace aury, popis barevných vám. Vaší aury včetně popisu energetického systému. Čaker, vitální energie v těle, zaměření mysli. Vypadá, vota teď chvíla bude mi 15. Zaměření mysli. Všechno rozhledeš, nepíšou tam o té Viagře něco? No právě se to musí dostat, ale počkej, lokalita, už víme, kde to je. Rožno pod Radoště, pivní lázně se nachází v Rožnovském mini pivovaru. Ubytování zajištěno v Rožnovském čtyřhvězdičkovém hotelu Aeroplán. Ty byla atoulé aeroplány. Pivní lázně Rožnov, rezervace termínu, ale tak Rožnov pod Radoště. Tak mamko, musíš mě někoho vybrat s kým tam chodit. Tak to je bomba. Přátelé, děkuju. Esence zážitky, jako dárek, já říkám, co to je zážitku, co to je za ptáku? Všechno.